Ahoj! Ahoj! Vítáme vás v našem kanále Máma v Německu. Dnes je 7. prosince a my se chystáme rozbalit další adventní odměnu. Ale nejdříve musí Kačenka splnit úkoly, které jí Mikuláš napsal. Tak jdeme na to a rozbalíme další pergament, Kačko? Ano. Takže těšte se! Chvilka napětí a bude to za chvilku rozbalení. Co to bude? Co to bude? Tak Kačenko, polož to zase na kouč, to vidíme a můžeme číst. Ve své knihovně najdi knihu Der Kleine Seehund reist aus. Přečti stranu 33. Spočítej e na této straně. Hledej obálku za zde najdeš také svou adventní odměnu. Ano, takže opět do pokojičku jdeme hledat tvoji adventní odměnu. Tak, můžeš jít. Co teďka uděláš? Najít knihovně. Knižku, jak se jmenuje? Der kleine Seehund. Ano, taky najdi. No, ta Kačenka je rychlá, našla. Ukaž ji na kameru. Ano, výborně. A co máš udělat dál? Zapomněla. Spočítej e na této stránce. Jo, dobře, tak to udělej. Já předtím. Jedna. Ano, tohle ten úkol už jednou Kačenka měla, první den. Dva. Tři. Akorát, že vlastně četla českou knížku a teďka jsem jí zařadila německou knížku. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct.
Takže na straně 13 hledej obálku. To jsem už viděla předtím. To jsem je zjedila. To jsem proto ještě koukala. Dobře, tak příště dá Mikuláš určitě těžší úkol, když vidí, že už víš, viď? Ahoj! Hledej v Barbie domečku. Tak. Baruška, jsi na noha. Zase jim vidím. Počkej. To je tady tyhle. Kačenka hned uhádla. Jak jsi to uhádla, že takhle rychle? Tady bylo tohle vidět. Aha, ty jsi to viděla z boku už, jo? No tak, tak to je teda dobrý. To se tohle viděla. No. Tak co potom je? Ano, to jsou ty vaseperly, které jsi dostala včera, viď? A tohle to jsou náhradní perly. Ukáž na kameru. Tak to je nějaký třpitící pudr. Nějaký jako, to, jako třpitky, viď? A co je toto? No, to jsou kočičí jazyčky. Ano, ukaž mi jazyček. Ano, to jsou oni, ty jsou velice dobrý. Takže ještě se rozluč s dětičkama. Čusí, čusí. Ano, my se s váma chceme rozloučit. Mějte si krásně a uvidíme se opět zítra u dalšího dílu adventní kalendář. A my vám teďka s Kačenkou ukážeme, co se dá z takových třpitek na Vánoce vyrobit, viď, Kačko? Ano. Tak, Kačenko, řekni, co budeš vyrábět? Budu vyrábět hvězdu. Ano, je to taková třpitivá dekorace na balkon, viď? My už jsme to spolu vyráběli a Kačenka vám to dneska ukáže. Takže, Kačenko, řekni dětem, co budou na výrobu této hvězdy potřebovat. Potřebuje se nůžky. Ano. Tuška, třpitky, řetěz, ano, tvrdý papír, lepidlo, papír, ano, a samozřejmě také ještě špejle. Ty máš, Kačenko, tamhle u těch štětců. Jsme předtím dělali tušky. Jo, to je pravda. No, takže tušky nebo špejle. Dobře, a pust se do práce. Takže takhle Kačenka pěkně obkreslí. Ano. A to ví? Nyní hvězdičku. Vystříhneme. A z těchto dvou hvězdiček uděláš jednu třpitivou hvězdu, viď? Takže nejdříve Kačenka potře celou plochu s lepidlem. Hvězdy lepidlem. Vem si štětec. To jsme neřekli. Jsme zapomněli, že potřebuješ štětec, Kačko. Viď? Ale ono samozřejmě teda nepotřebujete. Můžete to udělat prstem, že? Prstem. Takže pokud je rozetřeno, co uděláš teď, Kačko? Teďka na to nasypu ty třpitky. Takže fialovou hvězdičku z jedné strany uděláš, dobře, tak jo. Můžeš. Ale víš, co si udělej, Kači? Dej si pod to ten papírek, jo? Si vemu ten papírek. Malý papírek, ano. A na ten papírek si... Dám to hvězdu. Ano. Tak a... Posypu to. Posypeš to třpitkou, prosím. Stačí. Ta Kačenka teda posypala vydatně, polož. To ti vystačí na vizi hvězdiček ještě.
Teďka má Kačenka hotový hvězdičky z obou stran. Necháme je ale na topení trošku vyschnout, viď? Aby se s těma hvězdama lepší pracovalo. Tak na to topení chvilku dej, Kačko. No jasně. Hvězdičky máme teda hotový a nyní jsme si připravili z řetězu takhle dlouhý nastříhaný kousky. Ukaž, Kačenko, jak je to dlouhý. Je to přibližně okolo 15 cm. Ano, viď? Jo. Přesně tak. A pak si připravíme buď to teda tušky starý, který použijete jako tyčku, anebo špejly. Vezmeme si tuhle hvězdičku, barvnou pistolí nalepíme a přidáme řetězy. Jeden kousek, druhý kousek, třetí kousek. Tak, nyní potřebujeme opět barvnou pistoli, jednu tuštičku, kterou přimačkneme, a další díl. Další díl. Hvězdičky. Tyhle ty provázky, ty třpitky, tu vločku jako takovou si můžete ještě zastříhnout, když chcete kratší. Tak, a máme hvězdičky vyrobený. Já jich mám teda v ruce 3, Kačenko, ty. A já 2. Ty 2. A teďka je zapícháme pěkně na balkon do truhlíčku. Ano, tak tady je náš balkon. Tady máme Ježíška. A tady vidíte, jak vlastně ty, ano, vločky jsou krásný, veď, Kačko? Takže můžeš píchat. Ti pomůžu. Tak do těch okrajů můžeš. Nejde taky, veď? Ty bláha, ty jsou zamrzlý.